se propouzíme v tomto National Forest. Zdejší údolí je díky svému vlhkému klimatu jako stvořené pro hledání mloku. A skutečně, mloky zanedlouho nacházíme. Mločík skvrnitý se v tomto období ukrývá pod padlými kmeny nebo dokonce i pod jejich kůrou. Arizoně, ale tento druh není původní. Jak se sem tedy dostali? The large box Intentina that's in Southern California in a couple mountain ranges. I believe in the 60s, what I've heard, the 60s or 70s, there was a biologist that was down there and felt that the population was declining in Palomar. So he collected 50 to supposedly 75, this is the story that I've heard, of those Instantina and moved them here to California, or I'm sorry, to Arizona in the Payson area, and released them, and since then the population has just exploded, and those are the Instantina. Nedaleko potoka Smlčíky potkáváme ropuchu skákavou. Když vlezeme kousek výš proti proudu, narážíme na návštěvnické centrum rybích sádek. Ve velkém tu produkují pstruhy. Máme dokonce možnost si je i nakrmit. Jsou to opravdu kapitální kousky. Přes výstavu fotografií zobrazující historii zdejší oblasti se dostáváme k dalším zástupcům zdejší fauny. Na tyhle zuby budeme vzpomínat, až si večer zase rozložíme stany někde uprostřed lesa. Obdivujeme technologii chovu i věrné modely. Na lelkování ale není čas. Vzhůru do terénu. Čeká nás noční zastávka v Prescott National Forest. Hned z první větší kaluže na cestě Dino vytahuje obřího půlce skokana volského. Vyvinuté zadní nohy naznačují, že z něj brzy bude malá metamorfovaná žabka. Tedy malá. Tito skokani patří mezi největší žáby na světě. Setkání s chřestýšem západním na silnici se rychle mění v záchranou akci.
opatrně ho přesouváme mimo nebezpečnou oblast. Netváří se, že by to úplně ocenil, ale my můžeme odjet s dobrým pocitem. Další den se v podrostu potkáváme se zvláštním ještěrem, aligátorcem Elgaria Kingi. Tento vzdálený příbuzný slepýšů doslova proplouvá spadaným listím a svým pohybem trochu připomíná hada. Zlatým hřebem dne je ale setkání s černým chřestíšem Crotalus Cerberus. Fotografování nádherného hada je zážitek pro nás všechny a úplně nejvíc snad pro Martina, který ho našel. Ačkoliv se Cerberus netváří jako největší dobrák pod sluncem, ve skutečnosti jsou chřestíši poměrně starostliví rodiče. Samice zůstává s mláďaty až po dobu 2 týdnů. Dokonce je doloženo, že v úkrytech takto chrání mláďata i několik samic najednou. Kdo ví, čím nás hadi ještě překvapí. Údolí černých chřestíšů teče potůček, kde na kořist vyčkává užovka Tamophis elegans, se kterou jsme se setkali již v pohoří Huachucas. Ve vodě je jako doma. Ještě zkoušíme nalézt důkaz pro to, že to je jiný druh, který jsme ještě neviděli. Ale Dylanův kamarád Dane potvrzuje původní domněnku. Wandering garter snake, also known as the western terrestrial garter snake. Same thing. I grew up knowing as seznam druhů, tak o další úžovku rodu Tamophis nerozšíříme. Do McCloud Mountains jsme se vydali za pouštními ještěry. I v tom největším bedru se na větších kamenech krásně vystavují samci Coposaurus texanus. Thank you.
pestré barvy na bocích slouží k signalizaci ostatním samcům. To je moje, Sam Menelas. Nic moc si nedělají ani z občasného přeletu vojenské stíhačky. Kromě nich pozorujeme i leguánky Urosaurus ornatus. Pro nás je ale největším lákadlem nalézt v přírodě leguánovce obojkového. U nás je často k vidění jako obyvatel terárií. V rozpálené poušti to má ale úplně jiné grády. Jakmile tedy najdeme prvního, zahajujeme odchytovou akci, abychom si ho mohli prohlédnout pěkně zblízka. Ostražitý ještěr ale okamžitě zalézá do úkrytu a odmítá se vydat nám na milost. Asi netuší, že jsme jeho velcí fanoušci. Vybaveni odhodláním, důvtipem a primitivními nástroji hodláme leguánovce dostat před čočky našich objektivů. Zatímco on se nám posmívá z bezpečí úkrytu. Ačkoliv jsem sám pohlcen lovem v míře maximální, přelet stíhačky mi připomene mládí, vojenský výcvik a časy strávené s kamarády na kasárnách. To byly časy tenkrát na vojně. Ale zpátky do akce. Inu. Kde nepomůže důmyslné použití nástrojů, přijde na řadu síla. Ale teď upřímně, naše horkem a únavou zpomalené reflexy se nikdy nemohly rovnat mršnosti nahřátého pouštního ještěra. Nám to ale nevadí a s úsměvem pokračujeme dál. Pouštní biotopy na západě Arizony jsou rozsáhlé, až kam oko dohlédne. Jen občas je protíná naprosto rovně narýsovaná silnice. Přes den působí vyprahlý pouštní biotop nehostinným dojmem. Ale k večeru, kdy teplota klesá, vylézají draci. Korovec jedovatý je jedním z druhů, který se na lov vydává až se západem slunce. My jsme měli to štěstí, že jsme byli přesně ve správný okamžik na správném místě. Ačkoliv jeho český název naznačuje, že tento ještěr disponuje toxinem, v zásadě není moc proč se ho bát. Lidem se vyhýbá, a jen velmi výjimečně představuje pro člověka nebezpečí. Korovci se vyskytují v pouštních oblastech na jihozápadě USA a v severním Mexiku. Jejich blízký příbuzný, korovec mexický, žije dál na jih v Mexiku a v Guatemale.
Jak je vidět z našich záběrů, korovci velmi dobře zdolávají i příkré skalní stěny. Stejně tak i kmeny stromů a dokonce i místní kaktusy zvané saguaro. Živí se hmyzem, menšími pratlovci, jako jsou hodavci, ptáci nebo jiní plazy. A nepohrdnou ani ptačími vejci. Obzvláště mladí korovci jsou velcí žrouti a při jednom krmení do sebe dokážou dostat až 50% vlastní hmotnosti. Posledním nálezem dnešního veleúspěšného dne je úžovka sanmartinská. Tentokrát trochu jinak zbarvená než ta z Nogales.